Free Time Gamers. Víc než jen gaming. Tak čau všichni. Ahoj. Já jsem Gorgon. A já jsem Joky. A jdeme Free Time Gamers. Jo. A dneska si něco zahrajeme, že jo? Dneska si zahrajeme jednu hru. Ano, naprosto úžasnou hru, kterou jste už možná určitě mohli vidět. Ano, zvlášť asi ve tvém provedení. Ano, přesně tak. A dneska si zahrajeme spolu. Ale protože máme jenom jeden ovladač, tak si nezahrajeme normálně spolu, ale zahrajeme si způsobem, kterému říkáme split control. Ano. Že ano. Což v podstatě znamená, že já budu mít jednu půlku a Joky tu druhou. Já, náš rozpočet prostě to... Nedovolil, no. Tak jo, já myslím, že se do toho můžeme vrhnout. Tak, jsme ve hře a zahrajeme si, který moc si chceš zahrát, Joky. Já si chci zahrát přesně tento. Demolition? Ne, třeba. No to je na hlubý moc, ten si zrovna si vybral v době, teda čekáš. Tak jo. To můžeš ovládat kterýmkoliv tlačítkem, to můžu klidně hrát celé já sám, víš to ti ještě. Ale oni to nevěděli. Ale zahrajeme se Survival, ten si ještě nehrál. Ach jo, jsme mohli být tak dobré skoro. V podstatě, já lítám, on střílí. A já používám bomby. A já používám jeden konkrétní power-up. Tak. No, já střílím lidi, já střílím. Já jsem ten střelec. Pozor. Tak, dobré. Ta člověk, super. Kde je tam tady? Jako jenom zebereme, nebo musíme někam hodit? Jo, stačí jenom zebrat. Tak, přesně tak. Dobře, jsi to řekl, že já jsem tady špatně. Tak. Tak, já jsem rád, že jsem konečně taky řekl správně, co se týče her, protože většinou mé informace nejsou takhle. Já se vždycky rád, většinou. No, tak jo, vlastně já se zapomněl, že počkej, tam máme človíčka někde. Dobré, já už tam letím. Tam máme někde človíčka. Já už tam letím, střílej! A já říkám, střílej, co jdu před sebe, že mám blbý kanon. Dobré, další. Viděl jsem frajer, viděl jsi to. Tak, já to udělám takhle. Tam byl Webam Plus, tam byl. No. Kde? Ah, ne, tam. Tak střílej! A já jsem nemohl střílet, když jsem ti ukazoval, kde máme plusový bomb. Já jsem to viděl, já jsem tam letěl. Ale když používáte jednu ruku na ukazování, jdou na hraní zároveň, to prostě nejde. Ty mají dostatečné motorické schopnosti, ano, co? Ano, ano, moje sebekontrola není úplně. Tě musíme zachránit lidi. A kde jsou? Tady. Ano, to je hlavní point do té hry, tak já mám to furt ta hra říkat, jo. Pokaždé, když se hoříme. Tak, já už po něho letím, já vím, že tam někde je. Nevím, kde je. Čili pořádně. Se čeho? No pej, ty jo, musíš střílet, ne? Protože já vždycky střím tam, kam letím, protože vidím, jak už na někoho nalítáváš, víš, frajere. Ale já nelítám tam, kam mám střílet, víš jak, to je fajn, to já musím někdy... Tam, kam střílím, a... No ale já že to pojďme někdo vyvlovat, jo, já to udělám takhle, to je rychlejší. No, já jsem ho obletěl, že jo, tam byl někde úplně na hubě. Tady je. Úplně na hubě, to no. Ne, ty jsi za něho střílil. Tam to by se teď furt něco nelíbí, ne, jako. Potom si to mimochodem zkusíme vyměnit, jo, aby... No, to asi nepůjde. Je to teda nepůjde, ale je tam power-up, musíš střílet přede mnou. Tak jo, já... Spoužil bombu, ty lidi. Lepší než umří. Máme jenom jednu. Rychle, střel tam toho sentinela. Jestli máme overdrive, tak to použij, to se vyplatí. Nemáme, dobře. Najednou to by se najednou nevadilo, kdybychom použili. Protože overdrive můžeme použít víckrát. Pozor, kromě. Já vím, tak bude střílit, ne? Však já střílím celou dobu, a ty se chceš trafit, víš? Ale ti po další, ty tady jsou. Ale letíme nějak rychle, ne? No, a jako nalitáváš, ale vůbec je ti úplně jedno, že já střílím. Pak začneš žovat po mně, když víš do ničeho nalitáváš. Já letím, jo. Tak to bylo úplně mimo, ty jsi se vůbec netrefil. Jaj. Pozor, pajdulák tady, ne? Já vím. Vím, a my to fuk nám spadne, dobré, po naště si jsme dostali. Spadne, prosím tě, za co mi máš? Střílej za sebe, prosím tě, já tam chci letět. Tak to jsem musel říct dřív, ale potom až to jsem jenom letěl, že jo. Ne, tam ty víš, když kůže tam nahoru a dolů, víš, tak bych si letěl pryč, že jo. Vidíte, já rozhoduji o tom, jestli budeme hrát nebo ne. Protože já mám v ruce křížek. To je pasta, rozhodí to. Já se svojím moc zrovna využívám.
Tady nemáš žádnou moc. Opačně, kam se hezky díváš, ty jsi spodíval, tam já střím na tou stranu. Tak to je nejlepší, ne? Kdyby už bolí ruka, já si musím střídat ruku. Ale střílej, ale střílej, protože já ho chci vzít, jo? Dobře, poletíme teď zpátky rychle, jo? Ne, já jsem nestíh do prdele práce. Ty jsi teda fakt nestíh, no? A to byla tvoje vina, víš o to, jo? Já jsem to nestíh, protože jsem chtěl znovu. Máš hodně jo? Já vím, já už tam letím. No, tak jo, tak střílej, já už jsem tam střílel. Dobře, střílej víc. Střílej víc! A to jsem použil bombu, ale nestíh se mi. Vlastně jsi použil moc později, kdyby jsi místo toho střílel. Dobře, vyměníme se, to bude lepší. Asi jo, protože to neumíš vůbec ukonat. Prostě nepřiznej, nejde ti to. Tak, teď v podstatě já střílím, joky mi říkám. Důležitá poznámka. Tak. Ne, já se pohybuju. Je to pravda. To je blbost, že já střílím ty vnější. No, to není Counter Strike. A tam by to taky asi nešlo moc. No, to mi baví víc. Tohle to mě taky moc, strašně moc jde. Aha. Mimochodem, už jsme tuhle tu hru tímto způsobem natáčet jednou zkoušeli. Docela dost dávno a moc, to ne, moc nám to nevyšlo. Máš to máme tam člověka, jo? Mimochodem. Že nám to nevyšlo vůbec. Na to byla práce, děkuju, kvůli to zachránil. No, to teda. Tak, dobré. Tak jo, to je tam člověk někde, tak po něho letí. Tak počkej. Tož to jsi nemohl aspoň ty pozemní jednotky zničit. Tak, dobré. No, jo. Výborně, no, pane Galga. Já vím. Výborně. Super, dobrá práce. Skoro, možná, nevím. Ale jsem ty dal, rychle, to leď za ním. Nevím, kde je, ale někde bude. Počkej, tady něco. Time out. Jo, super. Co to je Sentinel? To je ta bomba, která vybuchla. Hej, tak můžu zastřelit tady tu letadlo vedle nás, ne? Já se mu vyhýbám jak čert křiží. Já jsem čekal, až to člověk. A ty prostě nic si pokaže střiží, paně, opačně. Jsme si čistí sebe stíhli zastřelit, jo, protože to bylo fakt těsně. Co tam je na zemi, ta vidíš tu? Jo, jo, já vím, ona se načítá a potom má takový super. Zachraň nás, střílej pod těch lodích a ne po kuličkách ve vzduchu. Je tam člověk, rychle pladivo. Tak, já nevím, někde tady tím směrem. Tady vidíš? Ten zajíc tu. Zajíc? To nebyl člověk, to byl zajíc, jo, pozor. Tak, dobré, pozor na ty potánky. Tak. Můžeš ho sejmout třeba, já nevím. Já bych strašně rád, že jsem potřeboval člověka. Dobré, já bych to udělal takto. Nevím proč, ale to jsi to chtěl udělat. Že to je jedna z těch mála věcí, kterou můžu ovládat. Tak strašnou pichu, že jsi to použil. Ale člověka nám kradou, rychle proď ho. Úplně na druhé straně. Nemám ten, jak se to jmenuje. Kus. Mohl si použít bombu, ale... Bombu já nepoužívám. Ne, ty jsi nechal zemřít, ty. A jak jsem ho nechal zemřít, jak jsem to nechal, když budu dole, už budu pod? Když budu nehodící, seškrtněte jinak večera. Ten můj zákrok, který ty si absolutně nezvládl. Úplně blbě, protože jsi mě úplně nechal střílet. Já jsem tě nechal střílet, ale ty jsi nestřílel. Ale to musíme sundat. To jsem ty mal, to je ta bomba. Rychle, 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 protože on totiž se furt uletí. Dobré. No, tam je někdo slovíček. Chceš vzít ty body třeba, dobrá práce. Tak ho nestřílej. Dobré. Vyšlo, jak čkač. Tak je tam někde člověk, jo, mimochodem? Já vím, už si pro ně chtěl letět. Ty vole, my nemáme ten bus, já jsem na nich letěl. Ale člověk. Jako kdyby to měl. Oh, shield. Super. Je dole, vám ho. To je, já vím, jestli ty víš. Já jsem si musel počkat, víš? Já logicky předpokládám, že nevíš, vidíš. Tak ty předpokládáš. Vám ho, super. Já bych řekl, že by byla potom sranda no. Zahrát ještě tu úplně šílenou věc, kterou jsme hrali před chvilkou, přesně před tím natáčením. Víš, co myslíš, ne? No, nevím, co myslíš. Víš, co myslíš, ne? Já nevím, co myslíš. No, co jsi hrál předtím, když jsme natáčeli?
To mi nešlo. No právě, to bude sladno. A to by taky ne, to já vím, tím lepší to bude, ne? Tak. Jo, můžu to zkusit. Že jo, já si teď to bude úplně geniální. Řekuji, že to bude téměř geniální. Pojď, blbě, no. Použijeme sílu tetrahexagonu. To je ten člověček. Tady, dole. Já jsem mohl použít. No, shield! Bombu, použij bombu! Nemírnu! Ty jsi použil obě dvě? Ne. Protože to udělal takový divný efekt, když nebo to byl face complete. To byl face, jo, jo. Hele, tam toho musíme sundat, mělo padají vidí. Tady já panu jeden strašně nechutný vtip, který jsem naštěstí neřekl. Ne, dobře, takže veškeré tyhle vtipy byly vždycky nechutné. Jsme tady prostě jako. Já jsem tady ten, co nadává jak dlaží. Ano, tak. Říkal, že po ní budeš střílet, já jsem čekal, nic. Já jsem čekal, že mi dostaneš nějak a vyjde mě postřílet, víš jak. Dobré, člověk. Nemůže dopadnout do ruce. Nemo, jsou tu dva. Jeden, druhý, super. Všichni oba dva malé spadly. Ty jo, tak dělej něco tež. Dělej něco. Já se po někom snažím střílet, a ty vždycky vidíš tak, že na něho nemůžu strefit. Můžeš, ale ty se nechceš strefit, tak přijde. Aspoň vidím, co bylo s tebou. No, ale v tomhle to kombinace na to není nějak překvapně dobře, že? Člověk. Protože já umím ovládat loď, to je... Jo, jasně, ovládat loď, to já tady umím střílet. Weapon power up. Pecka. Ale to je bastard. No, právě to jsem jako šli, že jo? Aha, to byla dobrá spolupráce. Tyjo, to bylo fakt... To je ten Sentinel. Ten by nám bral bombu, jo, to je jedna. Já jsem potřeba zachránit človíčka, já jsem prolidský. Prolidský? Pro paně na co vství. To zní ještě líp, tyjo. To jste mohlo něco udělat, třeba, já nevím, anebo něco jiného. Ale jako skoro máme celkem dobré, jo? No jo, 28 milionů. No, nemůžeš být tak dobrý jako já. Tak jsem teda hrál já, že jo? Přiznej se. Ne, to si ještě teď nehrál. No, okay, no, jedině tvoje štěstí jsem ještě nehrál. Dáme ještě toho komanda, protože to bude sranda. Kdo míří a kdo střílí? No, ty chodíš a já střílím. Tak jo, tak to je chodit druhou rukou. Takže to je profi. Ty máš tu jednodušší část, že jo? Ty jsi úplně bastard, protože to můžeš totiž kazit. Já jsem na to přišel, ty mi to můžeš kazit. Počkej, tak se vyměníme. A schválně, co uděláš teď, jo? Ne, jak to být, jo? Cipem! A já chodím vlastně, jo. Cipem, vlastně. A já si říkám, ty, a proč tam nejde spát? Já to vlastně dělám, já. No ti nešlo brzo, ty jo. Ještě jsem ti to předtím říkal, že ty ale chodíš, já si přijím. No, tak ty jsi to říkal i minule, že já budu měřit a ty střílet, aby se to byla blbost. Dobré, to jsem se přeřekl, to byla hovadina, to byla. Počkej, já měřím, ty měříš, ty měříš. Já chodím, aha, ty, jo, já chodím. Já si na to nemůžu zvyknout. Já teď nevím, jestli se mi děláš srandu, nebo jsi tak fakt tak blbě, protože obojí je možno v tomhle. To skoro, jak jde hlavě tvoje. Na to nezapomíním. Tak, víte co, hrdí? Já mám úplně dokonalý plán. Já budu sbírat bonusy. Jo, já budu sbírat. Já se musím přizpůsobit, jasně, chápu. Tak já mám bonus. Jo, hlavně se nenech zastřelit tou kuličkou, protože úplně vidím, jak bys toho byl schopný. Ne, já bych dělal toto. Ale pane, to musím sundat. Nech to! Jak mám střílet s takovou? Minigun. Jo, to je ten tvůj super blbec. To nebyl můj super blbec, co tam dali oni. To je pravda, uznávám. A to je ale dobrý super blbec, že jo? Myslím, že to je prostě jako je to taková sice trošku blbárovská zbraň, protože to je úplně pak jako nesmrtelnost, ale... No, ale zase jako, že uznejme, to si všichni někdy potřebujeme, že jo? Taková síla enzymovaných 3 tetrahexagonů by přesilo. Tak dobré, tohle to jsme měli asi trošku přehnáli, ty. Nebo respektive ty jste... Proč to děláš? Proč nemohla skoučit? Ty, jako? To děláš ty, ne, pane? Já ty děláš, tady tím letím horní, pane. Jo, fakt? Ano, pane. Fakt, jo? Já neskáču. Ale měl bych, protože měl bys využívat svoji polovinu vladače.
Pravda, pravda. Já tady dělám stejně většinu té práce těžké a ty mi to akorát kazíš, takže jako... Já to bude zakladit prdel, ale to bude víc. To se viděl, no. Bonus, bonus, no, bonus, to je důležitější. To nám totiž potřebujeme dává, body. To nám dává totiž ten nasolič, jo. To nám dává úplně všechno, jo. No, protože to je jediná věc, co nám taky bude dává nasolič, ten bonus. To je úplně jediné, co nám tady dává, no. Můžeš přestat chodit jak blbec, já z nich srát snažil. Ne, já můžu se ještě posouvat, to je taky jedna věc, kterou budu dokonal. A ten power up nevemeš, jo? Jako. No vemo, ale až časem, protože to je strašně lehčas. Až časem, jo. To bylo jenom, to bylo jenom to. Myslím, že kdybych s ním, jako kdybych s tím power walkem přím jako tím mojím super skokem, no. Projdu přes ty kraby, tak myslíš, že by no, jasně. Byla tím zabili? Jasně. Tak proč to cakra neděláme? Já nevím, protože to povládáš ty tu část. Wow, to bylo prostě. A teď nemůžeš střílet ty další. Protože nemáme takovou range. Protože to se nám je to minigun. Ne, jak proč to udělal? To byla, prosím, má blbá oranžová kulička, kterou já máš ty. Já mě to začíná jako s tebou fakt jako překvapovat, jak to neumíš střílet. Jo, uvidíme, jak to bude tobě. Tak už to zapni, ne? Tu druhou část hry jsem pokazil já, to je pravda. Tu první kolo to... Že my jsme v podstatě dvakrát umřeli jenom kvůli němu, protože neuměl ovládat. To je pravda. Jak strašně je to super, no? Je, no, úplně líbí se ti to? Je, zatím ani jeden hit, takže jako myslím, že je velmi dobré. Zatím myslím si, že úplně... Tak jo, já budu dělat, dodržovat tvoji strategii, já budu prostě chodit po Rusy. Já budu aj skakat, protože lidi neví, že třeba ani aspoň jedno vyskočit, kdykoliv. Aspoň jedno. Že to je k ničemu, vůbec to nic nedělá. Ne. Tak nechceš se střelit do toho druhého kroma? Ne, tak jo, zlušu na to sám. Power up. Tak, už jsme dali ty. Já jsem to věděl. Bomby se nepoužívají, protože jim je omezený počet. No, lepší je použiju, než abych chcíp, jako třeba ty. Kdyby jsi byl dobrý, tak bys nechcíp. Jo, já ti to připomenu, když budeš tak dobrý a chcípneš. Já ti to připomenu, vidíš, chcípl jsi ty dobrý člověk. Já nevím, no, to je takové jako trošku sporné, protože tady chcípnu to zařete fakt úplně easy. No, právě, no. Sudáš ten power up, prosím tě. Vyzval jsem ty, kdyby se strafil. Já jsem počkal takhle na nebo, ať nemusíš nikam chodit. Já to bylo všichni. Protože já na rozdíl od tebe aspoň myslím na jako, víš, okolnosti. Jo, jasně, okolnosti. Ty, ale jako počkej, jo. Dobré, to bylo štít, dobré, dobré, dobré. Střílej a porádně. Tak, dobré, dobré, já mám ten bonus, já vás musím střílej. Těžká to hra. V skutku. Tebe zachránil ten shield, jinak jsi byl tak dobrý, že jsi normál umřeli, proto? Ty vole, hej! Dobré, to možná byla moje chyba, uznávám. Možná taky ne, že jo? No, ale já myslím, že určitě. Dáme poslední hru, teď to úplně tyho nejumem. Ne, já si myslím, že to není úplně tak jenom tvoje vina, protože jak kdybych ho sestřelil dřív, než začne střílet. Jo, přesně tak, je to tvoje chyba, Džurky, ty jsi to zkazil. Takže vlastně ty minulé hry, byly tvoje chyba. Ne, to já jsem to úplně nejumem. Proč jsem to udělal, jsem chtěl skočit? Na druhou stranu, přesně efekt. Proto se nemá skákat. Efekt přesně na to proto stál, člověk prostě. Nemá skákat ani používat bomby vůbec. Ty efekty prostě za to stojí a to musíš uznat. Strašně. Já mám napad, jo, je to dobrá strategie. Já budu střílet nahoru. Jo, a já budu chodit, jasně. A skákat? Ideálně. Budeš prostě chodit. No, že to bude s těma krabama, tak taky máš super schopnost, takže... Jo, co já by to vůbec zdržel? Jo, co já bych vůbec držel štětec? Ne, jo. Ještě bych to chtěl mazat. Já jsem chtěl ten bonus. Ty vole, ne, jsem co se to zase porobilo? Uznávám tohle, to byla moje chyba. Já uznávám, že byla to tvoje chyba. Tak jo, poslední. My jsme to říkali předtím, ale teď už jako vážně. Teď už jako vážně, takže budu střílet. A bude to úplně chápu. No, jasně. Protože tady opět ovládá tuto hru já. Všechno, co se stane. Tak, bonus.
ty Váro, vidíš to, jak to tady všechno trefuju na minimálně pátý hit. No, to teda. Tak aspoň na tom se shodneme, tyjo. Jak jsem to teď udělal, teď jsem prostě... No, on ty metody přesně mi vlzí, protože já neznám, hej. To je jedno, ale díky mně... Kdo bys tak hodný a prosím tě... Co? Neumírat? Vidíš snad, že bych umíral? Víš, já jsem se teď s vámi počkal. Já jsem všichni krát vysundal za tebe, protože jak jsem viděl, že to by se za nima nechce. Víc jsem je sundal. Jako já se nechápu, že máš jako strach s pavouku, až ti to tak nějak připomínají, ale jako zas tak úplně podobně si nejsou. Já to nebudu komentovat, protože tohle to je absolutně nevětší argument, který já dává smysl. Viděl jsi to, jak jsme to přeskočili, to bys prostě sám si neodvážil vůbec udělat. Pravda, to je jenom kvůli tomu, že tam úplně zkazil, tím, že jsem vyskočil, ale jsem si s tím zabil. Protože jsi viděl, že tam tím směrem jdu. Vůbec není pravda, to jsi nikam nešel. Uděláme chaotické, jo? To je úplně tyho psycho. Kdyby to chtěl v tom nějakou hrubu 60. let, jo, úplně. Ano, třeba jako? Já nevím. Nebo víš, co by to u toho chtělo za hudbu, no. Tak u toho westernu, jak, vždycky, jak se bijou tam ti lidi. To je dobré. Tak tam vždycky u toho hraní nějaký tapek na klavě, prosím. Ale prostě na westernu není rvačka, aniž by tam u toho nikdo nehrál na klavě. To je pravda. To je takové dobré, že? Vyhýbat se třem pomerančům najednou. Že jo, já si myslím. Třem pomerančům najednou. Pokud víte, co ti myslím. Nebo pomerančem, myslím ty oranžové bombonky. Ještě lepší, ne? Co je to židičku s otrcovou lžičkou? Sedni si na to za celou žvíkačku, na to zasranou lžičku. Tak jo. Hop. Aha, já myslel, že to no, najednou ty ho skočíš přímo do toho. Úplně stejně jako ten tvůj superschopnostní režim. Ale to si přišel jak? Já jsem totiž čekal, že když je to speciální, tak je to speciální. Jasně. A mimo toho je zatím speciální tohoto video, nic víc. Tak doufáme, že jste to užili. My teda rozhodně, že? No, já myslím, že bych to zhodnotil takto. Já jsem byl výborný, tak možná, možná až výtečný bych řekl. A Galgan by na tom o trošku lípal. A Joky, připomínám, kdo mohl zvolit poslední smrt. Já bych řekl, že jeden, který rozkoumává tury, tury ne, takové ty cestičky. Průkopník, jak to je? Průkopník. Slepý huliček, jasně. Tak to jsem přesně já, byl prostě ten hrdina. No, já jsem to tady musel úplně zachraňovat. No, ale nepodařilo se ještě, co? Dobré, tak doufám, že se vám to líbilo. Možná pokud byste chtěli, tak vám natočíme další hry, které ovládáme tímhleto stupidním způsobem. Split control, zapamatujte si to pořádně. Protože to možná ještě uvidíte. Ano. Možná. V novinách. Určitě, přesně tam to uvidíte, to dává smysl. Ano. Tak jo, to bude teda od nás pro dnešek všechno a jmenem při TG, zdarec. Tak, můžeš to vypnout. Při to můžeš vypnout.